Vy jste její manžel? Máte pěknou přítelkyni teda. My jsme tady něco vymysleli, jestli vám to teda nebude vadit, jsem slyšel? Nevadí, jo? Tak se mi líbí. Tak co, kam jdem? Kam? Tam? Tak pojď. Co to tam máš? Nic. Co? Nic. Co jsi to tam vzal? Nic, vůbec nic.